Přívaly sněhu, které v uplynulých dnech zasypaly celou Českou republiku, potrápily nejen širokou veřejnost, ale také prověřily připravenost silničářů. V našem městě o rozloze více než 5000 hektarů zajišťuje údržbu společnost Marius Pedersen. Úklid se zpravidla provádí dle připraveného harmonogramu. Ten však hned v prvních dnech letošního roku narušila vzniklá sněhová situace, která ostrov postihla naposledy zhruba před 5 lety. Já jsem svolal okamžitě krizový štáb v té době, co se týče údržby, a domluvili jsme se na tom, které lokality budou co nejrychleji uklizeny. Prioritně bylo nutné uklidit přístupy k budovám veřejné správy, zdravotnickým zařízením, k základním a mateřským školám a v neposlední řadě i k autobusovým a vlakovým nádražím. Naší snahou je maximální úsilí o zajištění sjízdnosti a schůdnosti komunikací a chodníků. Přes vynaložené úsilí, ale opakované sněžení zkomplikovalo udržení schůdnosti a sjízdnosti komunikací v některých lokalitách. Město, já jsem si samozřejmě projížděl, procházel, nafotil jsem si spousta dokumentů, tak abych mohl potom argumentovat firmě, zda se podařilo to město, tak jak to říká ten plán a smlouva, vyčistit. Jak uvedl starosta města, v opakovaných setkáních se zástupci firmy bylo nutné řešit nově vzniklé situace a zároveň reagovat na podněty občanů. Přibývající hromady odklizeného sněhu si vyžádali i vyčlenění prostoru k jeho odkládání na okrajové části města. Podle předběžných meteorologických předpovědí zima ještě zdaleka nekončí a proto by se lidé měli obrnit ještě notnou dávkou trpělivosti. Bych byl rád, kdyby občané města byli malinko schovývaví k tomu, že opravdu ta zima je letos, co se týče těch přeháněk, nadprůměrná a ten příval sněhu je velmi intenzivní. Chtěl bych požádat lidi o určitou schovývavost. Je opravdu zimní období, to je potřeba taky říct. A jde jenom o to, že jsme prostě posledních 5 let nebyli zvyklí na to, že v ostrově leží sníh. Přes všechny nepříjemnosti, které zatím letošní zima sebou přinesla, se ze sněhové nadílky raduje alespoň mladší generace.